Dobrý den, vítám vás u dalšího videa, kde si ukážeme webové stránky s inspirací a návody a vším, co pro VEX raz, dva, tři budete potřebovat. Pojďme se na to podívat. Stránka, kterou potřebujete, se jmenuje vexrobotika.cz. Zde vyberete kartu VEX raz, dva, tři a kliknete na návod. V novém okně se vám objeví návody na portále www.veskule.cz a hned první je metodika VEX a příklady pro žáky. Pokud se chcete zúčastnit naší vzdělávací akce ve formě webináře, workshopu nebo školení, tak pak v sekci vzdělání vyberte VEX raz, dva, tři z naší nabídky, ideálně základní zaškolení. Následně dejte na přihlásit se. Pokud jste si zakoupili třídní sadu VEX raz, dva, tři, máte v ní poukaz a školení je zdarma. A nyní máte všechno hotovo z hlediska sady VEX raz, dva, tři. A já se s vámi osobně těším, ať už na webináři, nebo prezenčně, na workshopech nebo školeních. Mějte se krásně a těším se na viděnou.